Takže samozřejmě všichni milovníci dobrodružství a Winnetoua vědí, že nejsou pouze knihy a filmy, jsou ještě také komiksy, ale jsou také audioknihy nebo audionahrávky, originály, které se dají pořídit ze série, zrovna tato, kterou teďka probírám, je ze série Za dobrodružstvím a jmenuje se Old Shatterhand. Takže určitě všichni znáte Winnetoua a Old Shatterhanda, znáte to z filmů, a nevím, jestli jste všichni četli knížku, takže knížka, která se jmenuje Winnetoua a Old Shatterhand, nás úplně na začátku seznamuje právě s Old Shatterhandem. To je podstava, která je velice důležitá. Je to vlastně Němec, který přijel do Ameriky, nemenoval se Old Shatterhand v té době a přijel tam jako zeměměřič a dostal šanci vyměřovat železnici napříč americkým kontinentem. Potom tam došlo k určité neshodě s jeho vedoucími a on právě pěstí jednoho z nich srazil a dostal jméno Old Shatterhand. To jméno mu dal Sam Hawkins, který je další postavou, s níž se tady právě seznamujeme. A Sam Hawkins přijde v jednom takovém dobrodružství o koně a pomocí Old Shatterhanda se mu podaří chytit z divokého stáda dalšího koně, kterého potom osedlá a používá. A když se vrací zpátky do tábora těch zeměměřičů, tak se tam objeví třetí velice důležitá postava a to je Lucky Petra. Lucky Petra je běloch, ovšem žije v podstatě už co paměť sahá mezi Indiány a on má tedy hrb na zádech, má dlouhé šedivé vlasy, ale je vlastně učitelem těch Indiánů, takže on není žádný bojovník, ale je ta taková ta myšlenková osa těch Indiánů. No a přichází tam v ten okamžik, kdy se právě ti zeměměřiči Lucky Petrovi posmívají, že takovýhle hrbáč a podobně, tak tam přichází další dva Indiáni. Ti už jsou ovšem stepilí a přibližují se k celé té smečce těch zeměměřičů. Old Shatterhand ještě na začátku knihy od mistra Henryho dostává tu svoji pověstnou medvědobýku, která je upravená tuším na 36, 32, nevím přesně, ran, protože on vlastně ten Henry je puškař a vymyslí ten nový systém. A s tou puškou potom samozřejmě Old Shatterhand prochází všemi těmi svými dobrodružstvími. No, tak ty dva příchozí Indiáni samozřejmě byli Inčučuna, indiánský náčelník a jeho syn Winnetou. Tady tedy došlo k prvnímu střetu Winnetoua a Old Shatterhanda a Inčučuna a jemu přikývající Winnetou odsoudili tu zbývající skupinu mužů, kteří před medvědem prchli na strom a odsoudili také to, že se Old Shatterhandovi posmívají a říkají mu Greenhorn, ačkoliv on jediný byl ochotný a schopný se právě s tím medvědem poprat a přemoci ho. No a teďka vlastně při tom rozhovoru dojde k situaci, že Lucky Petra je bohužel zastřelen. Není zastřelen cíleně, ale je to v okamžiku, kdy jeden z těch inženýrů drážních vystřelí směrem na Winnetou a Lucky Petra se vrhne do té střely a umírá. On si ještě před smrtí přeje, aby Old Shatterhand a Winnetou se stali bratry a společně bojovali za práva rudých mužů. Ovšem to Winnetou a Inčučuna nechtějí. Oni vlastně cítí proti těm inženýrům, kteří vyměřují tu dráhu, zášť, protože jim kradou jejich pozemky a podobně, a odjíždějí tedy i s mrtvým Inčučunou pryč. Teďka do mrtvým Lucky Petrou, ne Inčučunou. Winnetou a Inčučuna odvážejí mrtvého Lucky Petru. My se potom dostáváme do okamžiku, kdy dochází k takové potyčce, šarvátce nebo bitce mezi Indiány, a to sice mezi Apači, Mescalery, mezi nimiž je Winnetou a Inčučuna, a mezi druhou skupinou Indiánů. No a všechno probíhá jakoby hladce, tak jak to naplánoval, dá se říct, Sam Hawkins, a Winnetou s
Inčučuno jsou tedy zajati a Old Shatterhand je tajně večer vysvobodí a Winnetouovi uřízne malý pramínek vlasů, aby, sám neví proč, ale uřízne ho prostě a schová si ho. Winnetou s Inčučunou samozřejmě nevěděli, kdo je osvobodil. Pak se ovšem situace přelejvá, dochází k dalším bojům a Old Shatterhand a Sam Hawkins a další přátelé jsou zajati, tentokrát Indiány, jimž velí Inčučuna s Winnetouem, a Old Shatterhand je přitom poměrně těžce zraněna. Když se probírá po několika dnech, ne-li týdnech v indiánském pueblu, tak zjišťuje, že má být postaven k mučednickému kůlu spolu se svými přáteli. Je to proto, že si všichni myslí, že on napadl Winnetoua, ale no v tom boji to bylo takové poměrně zamotané a pravda to není. Old Shatterhand se probouzí sám, jeho přátelé jsou v jiné místnosti, případně v jiném domě, to není tak důležité, ale důležité je, že ho tam hlídá a ošetřuje, kromě jedné indiánky, ještě také Nšoči, což je samozřejmě sestra Winnetoua. Nakonec v den, kdy měli být všichni čtyři zálesáci, včetně Old Shatterhanda, umučení u mučednických kůlů, tak ještě měli právo se nějakým způsobem hájit. A při té rozpravě, při takovém tom dohadování, nakonec Inčučuna svolil s tím, že si s Old Shatterhandem dají závod v přeplavání řeky na druhou stranu. Winnetou nebude mít nic, Inčučuna bude mít tomahawk, a když se první samostatnému cedru stojícímu na druhém břehu dostane Old Shatterhand, tak budou všichni volní, a když se tam dostane Inčučuna, tak budou všichni zabiti, ale nikoli mučeni, ale pouze zastřeleni. To byl i, toto byl takovej, jak bych řekl, krok od Inčučuny k tomu, aby ty zálesáky příliš netrápil před smrtí. Začal tedy závod. Old Shatterhand nejprve markíroval, že se bojí vody, studená voda a tak dále a tak dále. A nakonec ovšem využil toho, že byl velice dobrým plavcem, a když ho potom vhodili do vody, tak on plaval pod vodou. A předtím ještě řekl Samu Hawkinsovi, když se utopím, tak to pro nás dobře dopadne. Čímž myslel, že právě když se dostane pod vodu a bude moct pod tou vodou plavat, takže asi zvítězí v tom závodu. Old Shatterhand tedy závod vyhrál a měl tedy právo osvobodit své tři přátele, to také udělal, akorát vlastně ten skutečný vrah Kleky Petry měl být odsouzen tedy na smrt a měl být umučen. Inčučuna dal Old Shatterhandovi ještě možnost, aby za tím mužem šel, a pokud se ten muž omluví Old Shatterhandovi za to, co mu způsobil, takže bude zabit bezbolestně. On to ovšem neudělal, byl hrdý, ještě Old Shatterhandovi dá se jít vynadal, a proto ho indiáni začali postupně mučit tím, že po něm házeli dýky a trefovali ho postupně do těch míst, které nebyly smrtelné, ale byly poměrně hodně bolestivé. A ten muž tam rval jako tur a teprve tehdy mu začalo docházet, že udělal velkou chybu, když se Old Shatterhandovi neomluvil. S Old Shatterhanda, z Winnetoua, stejně tak z Inčučuny, se stali vlastně přátelé, potažmo bratři, a došlo vlastně ke smíření celé té skupiny. Pouze ti druzí indiáni, kteří tam přijeli, tak vlastně opouštěli to pueblo a směli ho opustit dobrovolně a v míru. Přestože jejich náčelník původně lhal Winnetouovi a Old Shatterhanda očerňoval. Rattler, což byl ten vrah Kleky Petry, nakonec ne, že by unikl smrti, ale unikl alespoň mučení, byl odpoután, byl vozen do řeky a měl šanci uprchnout. Samozřejmě se mu to nepodařilo, indiáni ho potom v řece zastřelili. Z Winnetoua, Old Shatterhanda a Winnetouova otce Inčučuny se potom stali bratři z Winnetoua a Old Shatterhanda dokonce bratři pokrevní, když
přijali vždycky krev toho druhého. Old Shatterhand potom tajně, ale nechtěně vyslechl rozhovor Winnetou a Anšoči a dozvěděl se, že ona ho miluje a že proto, aby s ní mohla být, tak dokonce podstoupí to, že odjede do Bílého města a tam se bude učit všechno, co by měla znát bílá žena. Vyjeli tedy po nějaké době naše čtveřice, Winnetou, Inčučuna, Old Shatterhand, Anšoči plus několik dalších bojovníků a cestou, když směřovali vlastně do toho Bílého města, tak potkali nějaké snad čtveřici nějakých jakoby lovců nebo westmenů a ti se jim potom představili. Vůči osobností této čtveřice byl Centr a bohužel, ač si všichni mysleli, že se skutečně jedná o nevinné poutníky, tak všichni, včetně sama Hawkinse a dalších přátel a i Winnetoua a dalších rudých bojovníků se spletli, protože oni nejprve sice odjeli jakoby napřed, ale potom, co projela ta karavana těch indiánů, včetně Old Shatterhanda, tak oni tajně se zapojili za ně a začali je pronásledovat. Bohužel skutečně ti Lapkové je sledovali a když šel Inčučuna z Nšoči pro zlato, aby měl Nšoči sebou do města, tak je přepadli a zabili je. Old Shatterhand ovšem vytušil zradu a rychle se vydal v jejich stopách. Bohužel dorazil už pozdě, podařilo se mu pouze dva z těch banditů zastřelit, jednoho předtím zastřelil Winnetou a ten poslední, ten nejdůležitější, se dal na útěk. Winnetou nejprve sliboval pomstu všem bledým mužům, ale Old Shatterhand ho zarazil a řekl mu, aby s pomstou počkal, až mu vychladne jeho mysl a nakonec tedy to tak dopadlo. A po pohřbu vlastně dvou příslušníků jeho rodiny se potom Old Shatterhand spolu se svými přáteli vydali po stopách toho vraha. Po cestě se dostali opět k vlastně indiánskému ležení, kde byli ty Kajovové, což byli ti indiáni, kteří původně spolu s těmi Apači zapředli tu bitvu, tu šarvátku, při které vlastně všechno tady to vzniklo. Takže Old Shatterhand spolu se Semem sledovali Centra a zjistili, že on se přidal k indiánům, jimž velel Tangua, který na začátku vyvolal ten konflikt. Sem bohužel byl chycen, v takovém chaosu ho Old Shatterhand znovu zachránil a když prchali korytem potoka nebo říčním korytem, tak nakonec Old Shatterhand viděl, že Sem zvolil špatný směr, směrem indiánským ohňům, ale tam zjistil, že ty ohně planou velice klidně, to znamená, že ti indiáni vyrazili obchvatem, aby napadli nic netušícího Winnetoua a proto se vypravil za Winnetouem. Společně tedy tam provedli zbytky nebo závěrečné fáze pohřbu Nšoči a Inčučuny. Inčučunu pohřbili s jeho koněm a Nšoči pohřbili posazenou u stromu, který obklopili takovou mohylou kamenů, takže vlastně se zhora vyčuhoval ten kmen z listy a bylo to vlastně takové mýtické místo. Old Shatterhandovi se nakonec podařilo sama Hawkinse osvobodit, ale bohužel ten hlavní padouch utekl. Old Shatterhand potom po nějaké době odcestoval z divokého západu zpátky do své země, to znamená do Německa, ale jak už to bývá, po nějaké době se mu opět zastesklo po divokém západě. Bylo to už v době, kdy Old Firehand nežil, kdy malý lovec alias Sam Hawkins se ztratil někde v širé pláni amerického západu, když Old Shatterhand opět přicestoval právě do těchto míst. Jako první se zde setkal s člověkem, který se jmenoval, nebo měl přezdívku, Bystré oko. No a s ním společně
potom potkali Vinnetu a tak už to samozřejmě musí takhle být. Oni byli na stopě vlakových lupičů a Bystré oko speciálně hledal toho jednoho, toho vůdce té bandy. Dostali se potom do takové nově vzniklé osady nebo ranče, kde byli lidé, kteří hledali drahé kameny, ale z toho nakonec sešlo a založili si tam spíš takovouhle živnost. A Vinnetu za to, že mu zaspívali píseň náboženskou, která se mu velice líbila, tak jim prozradil, kde najdou ty drahé kameny, za kterými oni tam přijeli. Naši hrdinové potom jeli do železniční stanice, kde nahlásili přepadení toho vlaku, že viděli vlastně stopy a o co se jedná, ale tu stanici potom ti vlakoví lupiči také napadli. Bylo to tak jako zamotaný a ten hlavní loupežník, když byl potom chycen, tak řekl, aby se jeli podívat na tu osadu a že tam budou velice překvapeni. Oni tedy rychle jeli tam a zjistili, že osada celá byla vydrancovaná a zničená a vydali se po stopách těch osadníků, kteří byli zajati Indiány. Když se dostali do míst, kde potom už viděli ty zajatce, tak najednou z ničeho nic Vinnetu začal vyprávět o tom, že slyšel stříbrné zvony nebo stříbrnou píseň, která už ho lákala v sobě a že ví, že druhý den zemře. Ošetřen se mu to samozřejmě snažil vymluvit, ale skutečně druhý den, když potom slanili do takového údolí, aby zachránili ty lidi, tak tam došlo k takové nehodě, byli vyzrazeni a při přestřelce najednou Vinnetu je zasažen, klesá na zem. Po smrti Vinnetuově Old Shatterhand putoval do míst, kde byl předtím pohřben Inčučuna a tam měl nalézt Vinnetuovu závěť. Slíbil Vinnetuovi, že udělá všechno, co v závěti najde. Všechno, co tam je popsáno. Cestou ovšem se setkal s bandou, které velil Centr. To už jsme si říkali. A on se dostal do zajetí Indiánů Kiovů, jimž velel nebo velel spoluvelel ten bandita Centr, který právě na začátku tohoto vyprávění zabil Mšoči a Inčučunu. Došlo tady k různým únikům, znova zajetím, různým slibům, porušením slibů a podobně. A nakonec Centr ukradl indiánskému náčelníkovi tu Vinnetuovu závěť. Ten indiánský náčelník Kiovu ji získal od Old Shatterhanda. No a Centr ji ukradl a putoval za tím zlatem, aby ho tam vyzvedl. To se mu také téměř podařilo, ale mezi tím se Old Shatterhand osvobodil, dostal se také do těch míst, protože věděl zhruba, kde se ten poklad má nacházet. A tady právě, když Centr už stál na takovém skalním balkónu, tam on po něm vystřelil a v podstatě se to všechno propadlo, protože ten balkon povolil, no a Old Shatterhand v tu chvíli poznal, že vlastně jenom pro něj byl určen ten dopis od Vinnetua a jenom on měl správně pochopit, kudy se tam k tomu pokladu dostat a Centr to nepochopil správně a proto teďka zahynul v hromadě suti. Ještě stihl předtím roztrhat Vinnetuvu závěť, takže Old Shatterhand získal jenom malé drobné kousky této jeho pro něho velice důležité památky. Tímhle končí tohleto vyprávění. Dozvídáme se tam, což je samozřejmě pravda, že rudý muž nebo národ rudého muže se nemohl nikdy stát velkým, protože mu to nebylo dovoleno, protože prostě bílý muž ty Indiány a tu jejich kulturu, to všichni víme dobře, totálně pošlapal, zdegradoval a zlikvidoval. Takže takto končí
toto audio vyprávění All Shatterhand. Za sebe si myslím, že je to smícháno několik, dalo by se říct, knih, ale stejně tak i několik filmů. A vlastně to dílo toho Karla Máje je mockrát upravovaný, zkracovaný, rozšiřovaný, navazovaný na sebe ty knihy. A určitě je to námět na to zjistit si přesně, z kterých knih vychází toto vyprávění.